Tak my jsme věděli, že v posledních zápasech Hrvatsko hraje velmi dobře. My jsme nějaký DVDčka, tak jsme se na to připravili, přesto jak nás zaskočil, protože šel do vedení. Jinak já budu spíš hodnotit své mužstvo. Myslím si, že jsme podali velice slušný výkon celkově, myslím si, že to byl pěkný hokej. My jsme byli trošičku kombinačnější, techničtější, soupeř se nás chtěl zaskočit podle mého breaky a to se mu dařilo velmi dobře, ale přece jenom snad to nezní arrogantně, myslím, že vyhrál lepší. Se jenom zeptám, myslíte, že jste byli až tak slušný mužstvo, že jste byli jenom jednou vyloučený? No vůbec bylo málo oslabení, že jo, asi 3 nebo 4 za celý zápas, jo, takže nevím, jestli jsme byli taková otázka, jestli jsme byli slušní. Pozdravili kluci, když vešli. Jo. Takže děkujem, prosím do mladšího trenera Richarda Cechmína. Si myslím, že jsme viděli opravdu kvalitní hokej. Hlavně v první třetině, pak ve druhé třetině se hrapsali na jednu druhou stranu, jsme se dostali do brankového vedení. Na stavu 3-1 si myslím, že rozhodla branka v poslední minutě, která hosty určitě nakopla na 3-2 začátkem třetí třetiny. Prostě předbyli svoji kvalitu, spousta hráčů, který má zkušenosti z extraligy a to ukázali a svýma i individuálními chybama jsme ten zápas během 2 minut ztratili, ale já si myslím, že není na čem lámat hůl, máme hodně mladý mužstvo jak v obraně a v útoku a kluci si myslím, že do poslední minuty s výsledkem se chtěli poprat a patří poděkovat jim i divákům a já můžu jenom pogratulovat soupeři, který vlastně okupuje špici ty tabulky a zaslouženě.